Vzadu se nám schovává vráča a tady máme krásného, nádherného, úžasného kocourka Slavomírka Srdíčkového. On je opatrný, on by se zasloužil nový domov, protože je zdravoučký, mladoučký, krásňoučký. A je to kocourek, který byl sražený automobilem, nebyl na tom dobře. Teď mi utekl, ale to nevadí, vidíme tělíčko, já se přesunu, tak, on tam je na tom sloupečku, mrkněte na to, vyhledává místečko a on by potřeboval lidičky, potřeboval by nový domov v bytových podmínkách, bylo by fajn, kdyby tam měl kámoše, on je nekonfliktní, co se týká kočiček tady a je to kocourek, který toho má za sebou mnoho, utrpěl zlomeninu čelisti. A v těch prvních dnech, kdy ho se sbírali moc hodný šlobrdíci ze silnice, tak byl podchlazený, nebylo to jednoduchý. Na tamní klinice o něj museli zabojovat, ale podařilo se. Já musím říct, že tam dostal úplně luxusní péči, protože samozřejmě se k nám dostala i veterinární jakoby zprávička, záznam a opravdu tam udělali všechno tak, jak dělají u nás v Praze na klinice ve velké zvířecí nemocnici. Takže klobouk dolů. No a oni mu vlastně zachránili život s tou stabilizací, pak se dostal k nám kocourek už na pražskou kliniku, kde mu byla opravená čelist. Čelist byla poraněná, o tom žádná, byla polámaná, ale byla zase ve škále zlomenin čelisti, taková ta nejlepší možná čelist zlomená. A pak probíhalo samozřejmě hojení, mezi tím odčervovací proces pozvolný, mezi tím vakcinační proces. A když došlo na to, že mělo být odstraněno želízko z čelisti, tak se ukázalo, že to želízko se nebude odstraňovat, že tam krásně v té tlamičce drží a že bude mít kocourek zrevidovaný zoubky, takže pár zoubků bylo zrevidováno. No a teď bychom krásnému Slavomírkovi chtěli najít nový domov. Je to pro zkušené páničky, pro takové páničky, které mu dají vlastně potřebný čas a bylo by to moc fajn, protože on by si ten nový domov zasloužil, je zdravoučký, mladoučký, krásňoučký a to, že je lehce opatrný, když jsme s ním pracovali neustále a nebylo to jednoduchý, on kouká na kamaráda, on se tady protahoval pavijánek a ono to zaujalo krásného, nádherného Slavomírka, takže tady vykukuje, kouká a vy se mějte krásně, děkujeme, nashledanou, ozveme se zase.